Vypadá to, že Ben dostal hlad. Co pak to tu máme? Hej, tak vezmu si tohle a tohle. Čágo, lůzre. Promiň, Bede, ale mám chuť na mléko. A jasně, zeleninku. Měj se. A já si vezmu. Promiň, kámo, ale já hledám svého humra. Tady je. Co? To jako vážně? Nic už tu není. Když takhle divaříte, tak se podíváme, jak se povedete v mé nové výzvy ve vaření. Oj, kde to jsme? Ahoj, babi. Ahoj. Co pak asi bude chtít Ben uvařit v prvním kole? Meloun? Ale jak udělat meloun zajímavým? Vždyť s ním se nic dělat nedá, ne? Maximálně ho nakrájet. No, Emo, máš nějaký nápad? Asi ti napadne něco zajímavého. Hej, pozor! Oj, vypadá to, že Emma teď má mnohem méně možností, co s tím melounem udělat. Ale že se dá něco myslet, ne? Jasně, mám to! Pěkný věcičky, ale jak ti pomůžu s melounem? Ne, to se nehodí. Tohle taky ne. A to taky ne. Belík, bojím se zeptat, k čemu ti bude dobrý. Ten melon je tak ušpiněný. To rozhodně už není k jídlu. Emo, vyhodíš ho, že jo? Ale ne. Co nasrýdat Benovi? To je hrozný. Jo, babička je asi zklamaná. Je na čase ukázat mě, jak se melon krásně servíruje. Tyjo, to byla rána. Je čas se podívat, jak je uvnitř. Tyjo, ten melon se dokonale oloupal. Výborně, babičko. Teď si vezme speciální kráječ, aby ho mohla pěkně nakrájet. Pěkný. Teď musí dát ty dokonalé kousky na talíř. Zdá se, že to zbyl ještě jeden kousek. Proč ho nesníst, že jo? Ta teďka je na řadě naše šéfka Betty. Pozorně sledujte, jak pracuje opravdu mistr kuchyně. Páni, to je zajímavý tvar. To je skutečné umělecké dílo. Teď by ještě trochu zrovná boky. Teď ještě tady. Ale ještě tomu něco chybí. A když to zkusí takhle? Jo, podívejte se na ten zázrak. To není melon, to je dokonalost. Bravo, Betty. Tak všechny holky už to mají hotové, což znamená, že na čase brát vítěze. Wow, to je vypadá skvěle. Začnu tímhle melounem. To je oštěnatý kousek. Melon by šlupky je úžasný. Rozhodně mu dávám like. A co je tohle? To je vtip? Na šlupce melonu nějaká špína. To je nechutný, fuj. Ty jo, páni, to je vypadá zajímavě. Tak, ochutnám. Jsem zvědavá, jestli bude Bedovi tenhle melon budete chutnat. Jo, asi mu jednou sousto nestačilo. To už je dobré znamení. Vypadá to, že se rozhodujeme s babičiným a Bettyním melounem. Jo, vyhrála naše šéfka. Gratulujeme, Betty. To bylo zasloužené vítězství. Jsi prostě profík. Jo, hurá! No, máme tu nové kolo. A co to bude? Kinder Surprise? Ty jo. A jak se to dělá? No, za pokus to stojí. Co může být jednoduššího? Tak, budu potřebovat tohle, tohle a tohle. Skvělý. Jak to mám udělat? Mohla bych to zkusit takhle? Ne, možná takhle? Ale ne! Ojoj, vypadá to, že babičina vejce vytekla z kořápky. Co bude teďka dělat? Jasně, to je nápad. Byly už pětě kvajíčka do misky, z kořápku si nechám. Budu ještě potřebovat. Teď trochu želatina, přidám vodu, dám tam kousek kivy a zamíchám. Pak musím dělat to tež, ale s jinými barvami. Páni, tolik různých a krásných barev. Teď vzniknou tekutinu, natáhnu tahle velké injekce. Tak, skvělý. A teď si vezmu z kořápku a vpíchnu do ní postupně různobarevnou směs. Perfektní. Ale Betty se to asi nelíbí. Já vám teďka ukážu, co je to opravdu Kinder Surprise. Nejdřív si rozpustím bílou čokoládu v hrnci. Vykubal se z toho dokonalý čokoládový krém. Nalil ho do těchto mističek a kápnu tam trochu barev. Perfektní. Zamíchám to. Jedna, dva,
a 3. Teď si vezmu speciální formu ve tvaru vajíčka. Naliju do něj můj zázračný krém. Trochu s tím zahrkáme. A teď už se to musí jen schladit. Podíváme se. Jo, super, to se povedlo. Teď tam dám šláčku a navrch půlku broskvičky. Zakryju to. Voila, nejlepší Kinder Surprise jsou na světě. No jo, prosím tě. Je na čase oupat z kořávku a podívat se, jak to dopadlo. Ano, myslím, že budeme broma vajíčka chutnat víc. Podívejte se na tu krásu. Emo, co to děláš? Zdá se, že nic. Jo, Emo, měla by se omáknout. Jinak určitě prohraješ. Už nemáš moc času. Wow, to je ta hračka, co bude ve vajíčku. Nebo spíš balónku. Ví někdo, co má Emma za lubem? Co? Nutella? Proč já mažu tu Nutellu ten balón? To je otázek. Jedno je jisté, i balonek s Nutellou vypadala hodně. Ale z toho by mě zajímalo, co to všechno má znamenat. A teď poslední věc. Sladký posyp. Ale se je to není k jídlu. Čas si prošel. Je čas, aby se byl rozhodl. Ten týky, dva špalíky, čert vyletěl. Začnu s tímhle. Pohádi, to je spousta barev. To je žele. Já žele moc nemusím, ale celkově to není špatný. Tak, co pak to tu máme? Wow, pohádi, to je hodně šláčky. Tu miluju. A ta čokoláda se úplně rozplývá v puse. To je skvělý. Uo, to je obrovský desert. Tyjo. Emo, to všechno byl vtip, nebo co? No, aspoň to překvapení bylo opravdový. Jen když mi co říká, že nejhru to stačit nebude. No, kdo vyhraje, Bene? No jasně, že to jsou Bety na vejce. Hurá! Další solidní výhra. Bravo! Co nás čeká v posledním kole? A je to... Koblia! Doufejme, že naši soutěžící mají dostatek zkušeností s děláním koblih. Aby nás ohromili svými dovednostmi. No, Betty už začala s přípravou těsta. No jo, pro profesionála jako je ona, nemůže být nic jednoduššího. Teď to hezky zamíchá. To je ale šikovnost. Těsto je skoro hotové, je to otázka času. Krájí velký kus těsta na několik menších kousků. Počkat, a proč to Betty dělá? Chce Betty udělat spoustu koblih nebo co? Teď dá do kousku těsta barvivo. To je nádhera. Ještě chvíli hněte kousek těsta a teď ho musí vyválet. No jasně. Hezky ho rozvalí válečkem. Tak. A myslím, že teďka už to dává smysl. Stejným způsobem válí další kousky obarvené různými barvami. Kousky neskládá na sebe a teď z toho všeho udělá jednu velkou duhově barevnou koblihu. Skvělý. Vidíte, jak to roluje? Betty, to je krása. Teď už to zbývá jen upéc. O, to je ale čerstvé jablíčko. To se mi bude hodit. Hej, vypadá to, že máme naší výzvy zloděje. Emo, měla by se radši dělat svoji koblihu, víš? Pozor, babi, nebo tě mám všechno sní. Ojoj. Vypadá to, že naše zlodějka byla odhalena. Co s ní uděláme, babi? Musím něco vymyslet. Jo. Není lepší způsob, jak jí dát lekci, než starý dobrý žertík. Drž se, Emo. Místo jablka teďka dostaneš čerstvou cibuli. Fuj, to je nechutný. Možná tenhle žertík přede Emu k rozumu. Emo, schop se, je nejvyšší čas, aby začala dělat svoji koblihu. No, co to máš? To je zajímavý způsob tarování koblihy. No, hlavně jest to povedlo. Dá na ní trošku šlehačky, to není špatný. Trochu bonbonu navrch pro lepší chuť. Jo, bohužel jen trochu. Ale to nevadí, to je taky v pohodě. A teď se vám může v klidu vrátit ke svému telefonu. A co babičiny koblihy? Páni. Babička napíchla kousek jablka na špejly. Namočí to do těsta. Tak. A teď už to může dát smažit do vroucího oleje. Stačí pár minut a
Wow, to vypadá takhle hodně. A teď ještě celou tu krásu polej čokoládovým sirupem. Skvělý. Ty jo, naše šéfka už to má taky skoro hotový. To je velká krásná kobliha. Betty ji rozkrojí na polovinu a udělá náplň. O, to je krému. Nějaké posypky? Perfektní. Teď na to dá druhou půlku a je to hotovo. Ty jo. Hej, Emo, Emo, nech toho, my už začínáme. Dobrou chuť, Bene. Kdo vyhraje v posledním kole? Vypadá to, že bych chtěl začít s Bettyjinou koblihou. Wow, to je ale velká. A je v ní tolik krému? Vypadá to, že je až moc velká a je v ní toho až moc. No, ta kobliha byla tak dobrá. Fajn. Další nařadí je Emina kobliha. Vypadá docela hezky, že jo, kamarádi? Ochutnává jí? Taky není špatná. A jako poslední koblih od babičky. Tak sebe nechutná ti? Ty jo, to je tak dobrá, mňam! A rozhodl se pro vítěze. Gratulujeme, babi, to je zasloužená výhra. Jo, hurá! Jo! Děkuji, mnoučku. Tak, tak. Teďka chci zmrzlinku. Zvládnete to? Levou zadní. Mléko z obchodu? To ne. Já potřebuju ty nejčerstvější suroviny. Ahoj, kravičko. Děkuji za mlíčko. Teď to mléko s cukrem rozmixuj ve svém profesionálním mixéru. Naliju to do forem. A dám tam tyčinky. Teď dám ty formičky do téhle misky. A z kufru si vytáhnu malého pomocníka. Jo. Tekutý dusík zmrzlinu zmrazí během chvilky. Ach ty no, zase se to děláš těžší. Dívej se a uč se. Zmrzlinu odložíme a mezi tím si uděláme vafličku z mléka, mouky, cukru a vajec. Všechno zamícháme a teďka to těsto nalejme do vaflovače. Chvíli počkáme a když je vafle ještě horká, uděláme z ní takovýto kornoutek. Ten je dokonalý. A teď já smrznu do mražáku a nechám jí stuhnout. Ještě jen chvíli počkáme. Mlíko? To je moc složitý. Jasně, mám nápad. Vezmu si Sprite. A zapíchnu do něj tyčinku. A teď ho zmrazím v mražáku. Babi, ty jsi usnula? Co, co? Usnula jsem, díky, že jsi mě zbudil, Bene. Moje smrzlina je hotová. A já se zmrazím svojí. Dokonalý nanuk. Když jsem byla malá, tak to bylo lepší. Zatímco babička vrčí, já se ještě musím udělat polevu. A teď je trochu ozdobím, aby vypadaly jako dostanená zvířátka. A já jich mám hnedka několik. Peč se je zamiluje. Ne, já vím, co se peč líbí. Udělám ze zmrzliny krásné kopečky. To je ono. O, ta zmrzlina je fakt dobrá. Chceš ochutnat, Bene? Promiň, babi, ale já nemám čas. Nemůžu ji vyndat. Na to jsem nepomyslel. I když. Já tu lahve prostě rozseknu mazarovkou. Tak, flašky se zbavím. A zmrzlina je hotová. Paráda. Dobrou chuť, Paige. Wow, to je skvělý. Co to je? To je tak těžký. Docela mi to chutná. Ale ne. Spadlo to a rozbilo se to. Ups. Ups. Byla to až moc velká porce. To jsou hezký nanučky. Jaký si vybrat? Ochutnám tohle prasátko. To je tak dobrý.
A taky tak roste, milý. A co babičina zmrzka? Wow, je přesně jako na mém obrázku. Tyjo, a chutná, ještě líp, než jsem si myslela. Babi, tohle je jednoznačná výhra. Jo, hrvátej no, neboť smutný, Bene. A teďka chci marshmallows. Není roste milý? Zase něco nepochopitelného. Ale v mé knize receptu určitě něco bude. Koláč, vajíčka. Myslím, že to chce čokoládu. A jistě, že taky marshmallows. První vrstu udělám z čokolády a navrch dám vrstu marshmallow. No a je po balíčku. Teď to dám upéct. A ne! O, cože? Bene, děkuju. Zachránil jsi mě i mé marshmallows? Budu patrnější. Dám to do trouby. Tak. A teďka musíme počkat a uvidíme, co se zatím dá dělat. A, jasně. Budu se dívat na svůj oblíbený seriál. O, ty jsou parádní. Co mám dělat s marshmallow? O, mám nápad. Udělám z nich králíka. A nakreslím mu oči a pusu. Je dokonalý. A já si udělám sama. Smíchám želatinu s cukrem a vodou a pěkně vyšlehám. Konzistence je skvělá. Teďka si to směsem táhnu do injekce a naliju do brček. Jakou barvu se mám vybrat? No jasně, červenou. Dám je ke zbytku tekutého marshmallow a znovu zamíchám. Barva je tak akorát. A teď zase použiju injekci. A udělám to samé jako předtím. No a tady mám vlastně dělané cepánky z marshmallows. Zbývá je slepit do jednoho velkého provazu. Tak, to koukáte, co? Dokonalost sama. Jejda, co to je? To je ale dlouhý marshmallow. Tyjo, ty nás pletá marshmallow do šneka? No myslím, že to můžu taky ochutnat. Ham? No, kde to je? Dokonalá spirála. Mimochodem, kde je babička? No jo, fakt. To je ale tragická podívaná. Už se na to nemůžu dívat. O, ale moje marshmallow jsou hotové. Musím je peč odnést. To je vůně. Páni, to jsou roztomilí králíčci. A jaký zajímavý koláč. A jaká skvělá spirála. Já se do ní pustím. Je tak velká. To je fakt dobrý. Mňam. A teď babičin koláč. Wow, jak se parádně táhnou. A skvěle se hodí k čokoládě. To je vynikající. Babi, ty jsi fakt nejlepší. Skvělý. O, to jsou roztomilí zajíčci. Takový malý a vypadají takhle hodně. A jsou výborné. Bene, tentokrát si vyhrál za tu roztomilost. Jo, vyhrál jsem. Roztomilosti se nedá odolat. Líbila se naše výzva, tak nás hlavně sledujte, aby vám nic dalšího neuniklo. A co se vám dneska líbilo nejvíc? Napište nám to do komentů. Ahoj!